Pojďte se mnou rozzářit tímhle nádherným novinkovým rozjasňujícím pudrem Golden Glow. Tady si nechávám vždycky místečko na nanášení prstem, ale teď použiju tuhle přední stranu štětce na tvářenku a takovýmto způsobem rozjasňovač nanesu přesně na tahle místa spánky a vrchní stranu lícních kostí. Ozdobím nos, kdo chce, může i celou délku nosu. Naberu další vrstvu a tu nanáším nad srdíčko rtů. Je to úžasně efektní a krásně vynikne i rtěnka. Teď přichází na řadu nanášení prstem, takže nanesu si přímo pod obočí a taky na mrkací víčka, na pohyblivá víčka. A tím si krásně rozjasním celý pohled. Můžete porovnat potom moje levé oko s pravým, kde to rozjasnění půjde krásně vidět. Takhle si dám ještě do koutku oka a nezapomenu i na spodní část vnitřního koutku. Porovnávání rozjasnění a tento úžasný Golden Glow rozjasňující pudr můžeme použít i na tělo. Takže v létě bude nádherně vypadat na krku, v dekoltu a například si můžete takhle natřít i ruce anebo nohy. Budete se krásně lesknout. Teď se pojďme podívat na naše úžasné výživné oleje na rty. Máme ve 2 odstínech Berry a Blush. Můj oblíbený je Berry. Mrkněte se na to, jak úžasný aplikátor nám Mary Kay připravila. Je opravdu velmi příjemný na rtech a skvěle se dostane do každého koutu rtů. Stačí nám asi takové množství. Já nanáším vždycky nejdříve dolů a tím opravdu funkčním aplikátorem krásně dokážeme vykonturovat i kontury rtů. Po každém použití bychom měli vydezinfikovat aplikátor. Ještě vám chci ukázat tady tuto úžasnou sadu na obočí, kterou v tuto chvíli mám i na očích a použila jsem ji i jako linky. Je taky velmi praktická a krásně vypadá. Tak ať se líbí.